bloky a takový, to už je každému jasný. Tady Tox právě našel před chvilkou vynikající stránku s novinkama na 1.5. Kterou jsem musel já A stáhnout a poslat mu to. všechno vám ukážeme, takže se můžeme podívat. První, co je na řadu, je minimapa. Máme Optifine, Čekej items a minimap. Tak, Takže můžu první, co je, tak je tady ta minimapa, co mám v pravém rohu nahoře. Jak vidíte, vidíte takovou tu hlavu, ne tu lebku, myslím tu pohyblivou hlavu, tak to je Tox. Když se podíváte, tak ho vidíte i na té mapě malýho, takže kdybyste třeba hráli nějakou schovku nebo parkour mapu, tak prostě stačí, když se podíváte na tu mapu a hned víte, kde on je. Druhá zásada, co je na té mapě, je, že tam jsou hlavy všech mobů, co jsou tady. Je tam zombík, enderman, zombie vesničan, creeper. Pojďme otevřít. A třetí věc, co je ta lepka označuje waypoint, kde jsem zemřel. Já už to mám. Last point takhle svítí jako maják. Odstraníte ho velice jednoduše. Waypoints, tady waypoints a delete. Odstraníte ho, no musíte to první rozkliknout. Co s tím? Tak. Delete a... Co děláš? Jsem číklej, more. Tak, dáte delete. Tak to uváděj ty. Tak, dál, co máme, je můj starý texture pack Amadenis. Určitě koukáte, ten, kdo kouká na moje videa, tak určitě ví, že prostě používám texture pack.